jiný než Josef Peták s Alenou Benešovou. A samozřejmě s vozem Opel Adam, tapovým. Takže taky se pozveme sem k nám nahoru na pódium. Takže Pepík si taky nemusí zpívat, že hledá se žena, protože taky jedno vozí v závodním autě. Pepík Peták, Alena Benešová. Viděli jsme tady v větších autech. Kolik to má koní a jak se s tím závodí, jak se s tím jede? Má to 140 podniků, každých 7 km to přestane brzdit, takže docela je to boj. No, ale tak pro ty kluky, kteří se učí závodit, dobrý nářadí, myslím, ne? Ne, pozor, já to nechci hanit, já to zlehču. Berme to tak, že je to atraktivní náčiní pro začínající, protože je to takový malý áčko, má to sekvenční skříň, brzdy bez posilovače, který teda sice moc nebrzdí, ale ten pocit aspoň tam je. Ale určitě je to tak, má to rajgry, tlumiče, takže když to vezmeme v celku, člověk, který začíná, tak určitě nejlepším autem, takže na ten růst je to úplně správně. Mě trochu překáží, že když jsem byl zvyklý řídit 300 koňový auta, nebo o něco míň, tak se mi jelo podstatně pohodlnějc, než tady s tím, když to má jenom 5 kval převodovku a to já mám hrozný problém se s tím udržet v krouťáku, rozjet se a pak je problém to zastavit, když už se to rozjede. Tohle auto určitě nepřehlednete zítra díky tomu perfektnímu zabarvení. Snaha. Tak přátelé, už jsme dlouho nehráli nic od skupiny Kabát, tak tedy... Dlouhá léta tvrdil a stále tvrdí Josef s Alenou Benešovou po boku, musíme říct samozřejmě Josef Peták, kterého už jsme tady loni také, ale hlavně včera viděli na slavnostním startu. Josef Peták díky svým zkušenostem je takové měřítko pro ty ostatní. Benešovou dlouhá léta jezdili do absolutního pořadí na ty nejvyšší medailové příčky a také vítězné vítězství mnoho získali ve sprintry.
Poštěstil se, gratulujeme moc a moc. Pepík vyhrožoval včera tím, že pojede co nejrychleji, aby ti mladí kluci to vůbec neměli jednoduchý, a povedlo se. Zkušenost zvítězila a Josef Peták s Lenou Benešovou si odvezou cenu za vítězství v Opel Adam Cupu. Celkově z toho je 20. příčka, 4. příčka ve třídě 6 a 11. příčka v rámci Rally Sprint série. Mohli jste vidět krásný polibek od ředitele soutěže inženýra Pavla Štípka. Většinou ho dávají hostesky, tady umí dávat polibky pan ředitel, když na to přijde, a když zvítězí například Alena Benešová s Josefem Petákem, takže dneska tady vyškolili ty mladé, jak mohli, tím, že je porazili, takže mladá generace zase vidí, že se musí ještě přeci jenom. Kitkár, které v té třídě šest závodí, tak Pepík s Alenou dneska předvedli výtečný výkon a no, já si to užívám, protože ty mladý jedou jak praštěný, no, musel jsem se hodně snažit, ale dneska jsem nadělal málo chyb, víceméně můžu říct, že fakt jsme si to užili, že se nám to povedlo. Hrozně chci poděkovat pořadatelům, protože v tomhle extrémním počasí, co si tam ty lidi vytrpěli, takže klobouk dolů před všema, že se to takhle pěkně povedlo, a já mám obrovskou radost, já se tady cítím doma, je to pro mě vlastně teďka ještě o to horší, že to je náhrada za Příbram, která nebude, takže mám z toho o to větší radost.